příběh začíná na tomto opuštěném ostrově. Život tu byl zajímavý, byť lehce jednotvárný. Ale jednoho dne... Ne, já se nechci utopit! Hej, zrsoune! Co? Schovej se tady! Já jsem myšák Morris a protože jsem ti zachránil život, nesežer mě. Kočky vážně žerou myši? A, nebuď hlupák. Nebo myši žerou kočky? Neboj, jen v sebeobraně. Tohle je Ermitáž. Pocházím z rodiny konzumentů umění. Na světě není nic lahodnějšího než autentické umění. U svatého myšáka! Myš! Chyťte tu myš! Proč tu myš nehoníš? Nemůžu, protože jsem ji už sežral. Jsme strážci Ermitáže. My umění neničíme, my ho chráníme. Je to nejslavnější obraz na světě. Dorazí už zítra. Ochutnávka Monilízy. Zapíšu se do dějin. Stačí jeden škrábanec na plátně, jeden malinký flíček špíny a všechny zdejší kočky přijdou o práci. Co se stalo? V muzeu straší duch. Duch? Duch, co na tomhle místě straší, co pak si o něm neslyšel? Nesahej těmi slizkými tykadly na mou paní. Musíme se té myši zbavit jednou provždy. Co to pro boha vyvádíš? Bonjour. Jestli ten obraz zničíš, znovu přijdu o domov. Vincente, teď nám musíš krýt záda. Kočky v muzeu. Mami, podívej, letající kočka! Ale no tak, broučku, nic takového přece není. Oh,